Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu série hry Baldur's Gate. Budeme hrát další díl. Prohledal jsem, jak jsem říkal v minulém díle, tu mapku. A jak jsem říkal, místa mi bylo. Zavol jsem pár ogrů a pár nějakých menších přišel a nic zajímavého tam nebylo, takže... Takže tak, no. Dáme nějaký zhru. Jinak teď stahuju demo hry Resident Evil 8 Village. Takže teď se mi to stahuje a za chvilku by to mělo být stažený, takže určitě hned udělám video na to. Tak jo, tak jdeme dál. Tady jsem, abyste viděli, jsem to prošel, tady fakt nic nebylo. Tady bylo pár ogrů a pár přišer, ale nic zajímavého. No, dostali jsme v minulý díle Neru. Zajímavý. Chotický mák, že jo? A tak půjdeme dál. No. A půjdeme dál, jdeme do Naskalu, tak teď půjdeme sem. Mara, co to je? Mě sundaj bandité. Já nám čekám, až mě zničil. No. Samozřejmě ten nemá už životy, jasný. Tak dáme, máme nějaký lektvárky. Jo, ten měl, ne, to měl lektvář, že? Jo, tak ta. Tak mu dáme lektvár, snad mu to pomůže. Ať se vyléčí, protože to je důležité, že? No, tak něco. No. Bandité jsou slabí docela. No, takže to nebylo žádná výzva. Akorát už nebudeme brát asi ty meče, to už by byl naložený. Vememe jenom nějaký šipy, skalpy z hlavy a to asi prodáme pak, protože co s tím budu dělat furt, že? Tak. Vememe, jo, to nemůžeme, tak. Jsem plnej. Kde mám, myslím. Kde mám, myslím, nějaký... Tady. Měšec nad rokami, jo. Má lektvar zavstření myslí, taky to dáme, ať se to tady neplete. Samozřejmě i dáme nějaký šípy, ať má. Už nějaký skalp vememe. Nemá už nic. Jo, tak. Aha, to byl jenom v půli cesty bandité. Dobře, tak půjdeme tam. Půjdeme tam.
Budeme cestovat trochu tak. Už jsme tam. Jsou nějací ukři. No ale ty jich nějak moc. No uvidíme, jestli to zvládnou. Ty koko. Tak tady asi ne. Tak to zkusíme ještě jednou. Taká to tady je. Dobrý, tak a půjdeme. Půjdeme tam. Akorát bych šel asi radši rychle do Naskalu, protože ta Jaira vždycky, když se vyspím nebo něco, tak říká, kdy už tam budem a kdy už tam budem. A já vím, že ve dvojice, když jsem hrál a když jsem dlouho neudělal, co chtěli, tak mě opustili. Takže já se bojím, že se vyspím párkrát a ona mě opustí, takže... Samozřejmě ten Khalid je s ní hodně, takže mě opustil možná oba dva, takže právě tam chci jít akorát samozřejmě. Akorát bych mohl trochu. Bylo rychlý. Tak. No, samozřejmě utíká zase. Tam to bude lepší, no jasný. Klasika. Já už mám všechno, jakoby... Já to na ní použiju, ale... Ale nevím, jestli mi to tohle to pomůže na... No, samozřejmě dva. Máme tady ještě nějaký lekvárek. Mě zabiju, Zkusíme to, ale nedávám to moc. Vidíme, možná to bude dobrý. No, tam ten umřel, takže... Deset, čtrnáct. Jo, to jsem udělal asi špatně, protože... Moc se mi tam nechce. Kdybych se vyspal, aspoň trošku. A nebo bych tam šel opatrně s tou jednou. Se mi taky nechce, já radši to vtrhnu. Jo, a kosím všechny, ale tak. Co nadělám, že? Tak. Samozřejmě.
Tak užím to radši. Tady máme dokonce i dobře. Tak. No samozřejmě. Je to seré tady tohleto. Právě nechce moc spinkat. Šmrát. Tak. Ser mě to, co mám dělat, že? You're a queer. I'm gone. Aha. I'll do it. Se vyspím asi, když. All this traveling, all this adventure, how do you manage it? Until now I was barely able to keep my head above water. Yet here with you it seems almost easy. Safety in numbers, eh? Fair enough. I guess I just never really had a traveling companion before. My life on the road has been a solitary affair. That's me, born and raised in the thicket. At least until my mistakes piled up high enough to come crashing down on me. I guess they'd kick me out. But they would've, if I'd stayed. A maiming or two.
mrzavčiník. Moment, my classmates were rolling on the floor screaming. Of course I can blame myself. Accident or not, I should have been more careful. I could have taken responsibility or at least fetched a bucket of water. Instead, I ran away, terrified of what I'd done. I took to wandering High Forest, but I kept running into the wrong people and doing the wrong thing. Eventually, Turlang the tree and grabbed me and said, "Take a hike." Well, maybe not in those words exactly. And so I left High Forest. I've been wandering for a while now. I've got a few ideas for a destination, but I'm still considering them. Come, let us continue this journey together. No, this is the way. Jo, je fajn. Tak, já se trochu vylečím, nebo spíš Ježmarad, to bylo nějaký rychlý. Že? Budu opatrný, já nechci už umírat. Stoužím. To štve. Tady u toho první dílu jsem neukládal tak často jak tady, no. Počkat, tady. Já ani nevím, který je, který. No, samozřejmě. Že by konečně. No.
Tak. Celý to projdeme, ať víme, co můžeme čekat. Když ta žmara, i když ti nejsou silní, myslím, tak nějak. Za čáčku. No. A 9 zlaťáků, aspoň že něco uložíme. Zas koboldi. No. Tady nic nebude stejně, ale tak to je jedno. Tak. Nějaký žebrák nebo něco. Tak se podíváme. Portal Bendar Winden.
Tak. Neberte slu. Tak. Zajímavý týpek. Zajímavý. No, nevadí. Dobře. Tak já myslím, že tady fakt nic není. Myslím, že tady bude něco zajímavého. Krom toho, že mi ti ohří zničili několikrát, no dobře. A tak už jsme si zvykli, že? Srání. To je kdo? To je ogro. To je ghoul. Schválně, jestli to bude. To je jenom stejné. Já nevím, jo, to posvále to kněz, tuším, ne z rodě. No, to je jedno. Kvůli gůlovi se rozšilovat, když. Půjdu, možná vás zabiju, možná ne, to je jedno už. Tak, se na ní podíváme, jaký prsten jsme získali, no, dobře, nevím, co zase z toho. Oh, kobol s lukem, to jsem dlouho neviděl, to jsme tady ještě neměli, tak, se podívám, no, ale druhá půlka mapy ještě. Není ani prozkoumaná. Tak zkusíme, co tam bude. Ale tam bude víc kovů, tam bude jeden. Oni jsou ve smyčkách. Ne, fakt jeden. Aha, jsem myslel, že tam bude víc kraky. No, to je jedno. Tím líp, aspoň se s nima nemusím srát tady. To odkryju tu mapu. A tady ještě něco bude. To musí být. Konec mapy, to je prostě jasný, ne? Jak facka. Ne, nebude nic. To je plácek, to musí být aspoň nějaký ogřík, nebo kuvoldík, nebo ghulík. No. No, tak nic asi. No, v téhle mapě asi nic nebude. Nic zajímavého. A, tady je nějaký týpek.
dobře, ale stejně, nic zajímavého. Až na to, že jsem umřel. Já jsem umřel, že tak umírával, prostě tu jedničku hrát, Baldur's Gate, to mě baví hodně, ale prostě z pěti životy, z pár životy, i když teď je to lepší už, jak na začátku. Podívám se ještě, no, zbývá 319 XP. Dáme ještě nějaký. To je dobře. Tak až podívám se, jo, jsme to prošli celý víceméně. Tak jo, příště tady to skončíme, u příštího videa to už budeme, jo, už tam budeme. Na scale. Půjdeme sem asi. Jo, to je nějaký městečko. A pak jsou na skalské dny. A tam asi máme vyrazit. Tak jo, tak tady skončíme asi. Děkuju, že jste tohle video na tohle video koukali. Teď budu za chvilku natáčet demo Resident Evil Village, co má vyjít teď 7. května, což je za týden celý. Takže jsem hodně zvědavej a mějte se pěkně a u dalšího videa ahoj, čau.